Víš o největším švihackém workshopu roku v Pardubicích? Vytvořili jsme nezapomenutelné zážitky nejen nám, ale i stovkám dětí. Už třetí ročník jsme navštívili akci ve sportovním parku Pardubice přes celý víkend. Tento ročník jsme zde měli rekordní počet ambasadorů, abychom se mohli věnovat co nejvíce lidem. Dokonce za námi přijel i ten nejmladší ambasador Vojta, který inspiruje ty nejmladší. Jeden moment jsem se podíval na hřiště a říkám si, že je tady celý den slušný švihácký gang. To byl rým, co? No prostě celý den jsme měli plné hřiště a všude se skákalo přes švihadlo. Děti měli možnost si vyzkoušet i skákání na airtracku. S brachou jsme společně zandali těžké sestavy a děti za námi chodili a ptali se, jestli zašviháme společně nějaké triky. A tohle nám dělá fakt mega radost. Ale víš, co je nejvíc? Že jsme měli možnost naučit skákat přes švihadlo stovky dětí. A to hlavně díky vám, Švihangers a ambasadoři. Ukázali jste srdíčko, makali jste na 100% a všichni si odnášíme vzpomínky a pocit, že motivujeme spoustu lidí k pohybu a ke zdraví. Dokonce jsme si vyzkoušeli i společné vystoupení, kde každý z nás ukázal, co umí, a byla to skvělá show, kterou do příště ještě vychytáme. Jestli jsi v Pardubicích byl, napiš do komentáře jedno slovo, který tuhle akci dokonale vystihuje. A díky, že jste součástí naší švihácké komunity, protože bez vás by to nešlo.